Jsem tak trochu dojatý. A můžu říct, že jsem to nečekal. Tak jako. Čekal jsem to. Čekal jsem to. Nebudu tady. Každopádně bych se rád vám představil. Jsem magnát Bejrland, který vlastní televizku, asi všichni znáte. A ne televizka, která jde ke dnu, ale která prosperuje. Teď jsem byl v Egyptosu, měl jsem tam nějaké zařizováníčko, nějaké bytečky a tak dále, samozřejmě i nějaké kočandosy, klasicky. Jaromírku, ukážu ti kurva neskrachovalou televizku, tak se uč. Vidíš to? A jsou takový, že jí tady nechaj, chápeš? Maruška Casino House, tak. A Jaromírečku, tady máme ještě sauničku, vidíš to? Já se o své zaměstnance starám. Tak jak jsi mi to říkal, Lopíčku, kde pak je můj syn? Pane řediteli, vyšel ze sauny a šel kládit nějakou soušku ke dřevníku, nebo do šmajchláku. Takže kam? Do šmajchláku. Tak jdeme se na ně podívat. Synáčku! Synáčku, přijel tvůj tatínek. Nebo má zavřínu hošáneček, aha. Synu! Co se tam děje? Synu! Se může rozhodnout a rozhodnout. Dalšího dílu reakce Aleše Bejr. A po pravé ruce je můj synáček, pan Kročíček. Hey, je bingo. Zdravím vás tady. Můžeš mě podat ruku, prosím tě. Tak a tavoča! A po levé ruce asi poznáváte pana Jakuba Díru. Jak se máš, Díro? Jak se máš? Vypadáš jak zmuchovaný paragraf. Perfektní. Tak, nicméně dneska tady máme reakce na Clash of the Stars. Tak, synáčku, ty jsi tam byl, co si o to myslíš? No, napadá soukupečka. Chci, aby dostal přes píču! To je bůzda, skurvej, ta bůzda! Perfektní. Daraz by mě židličku, tak. No. Nicméně můžeme se jí zeptat, ty jsi tam, pane Tíro, trošičku nějak zkoušel moderovat? Zkoušel. Byl to slabší, nevadí. Co si o tom myslíš? Stalo to pěkně za hovno. Smrdělo to tam hovnem, perfektní. Tak. No a kdybychom třeba zhodnotili... Ty vajs jsem nezažil. Krásně. A třeba tvůj výkon, kdybys hodnotil 1 až 5, samozřejmě 5 nejhorší? 6. Možná tě budu mít i rád výhledově, perfektní. Nicméně můžeme se ještě malinko zastavit nad tréninkem pana Močky. Počkej, cože? Nemá šanci. Jedině počkej, pane táta. Díro, pane Díro, ještě mu táta. Se to líbilo. Cože ještě sedí? Mně se mi to líbilo. Tak perfektní, pane Díro, běž si po své činnosti, neboli běž tak zvaně do hajzlu. Ty Močko, a že jdeme se mnou. Tak já si myslím, že se budeme dneska loučit a ještě si dáme trošičku nějaký trénink s mým synáčkem. Tak, ano, já si myslím, perfektní. Ty bozo, skurva, ty bozo! Ty bozo! Krásně, synu. Thank you.
100 lidí. Já jsem tady samozřejmě pod policejní ochranou, ale nevím, kdo z nich je ozbrojený, protože to jsou fakt jako, že úplně minimálně zvláštní lidi, jo. Takže ještě na druhou stranu zprávu. Jsem to nebudu tady